Čus, Švrika, a dneska jsem Švrika z dalšího Lily Islandu z Minecraftu. Dneska lidi budeme pokračovat zase dál, protože já jsem, abych se musel přiznat, musel jsem všechno úplně kompletně nahrát znova, protože já jsem teďko nedávno reinstaloval počítač a tak nějak jsem si zapomněl prostě uložit save. Takže jsem musel celý ten save, který jsme už měli nahraný, celý jsem to musel odehrát úplně totálně od znova, což prostě mi to tady trošičku nějakou tu hodinku trvalo, než jsem to se znova nahrál, takže jako paráda. No nicméně, dneska lidi se o toho vrhne, můžete se kouknout, že už mám teda nějakých 11 600, 850, dobře, že tady sebereme všechny ty kameny, protože prostě proč ne. A já jsem se tak nějak koukal do komentářů, nejvíc jste mi teda psali, abych nejvíc dělal ten mine, a pak abych dělal potom snad tu farmu, pokud se nemýlím, myslím, že jste se mi tam psali. Takže hned na začátek bych to asi viděl na to, že bychom teda rozšířili mine, protože jsem na to strašně moc zvědavý, jako jak se nám to tady rozšíří. A mě samozřejmě zase tady zlato, protože ze zlata máme nejvíc zatím momentálně, což je šílený. Jsem za to strašně rád, že tady můžeme takhle ještě to zlato takhle kopat. I tyhle ty chunky obří. To je prostě super. Nicméně teda stojí to 8000, nějaká kejvka nová se mi otevře. Získáme víc gold oreček a i nějaký velký asi stony, což bude super. Pojďme se do toho kouknout, ty kráso. OK, takže můžeme takhle až dolů, takhle to bude hodně hustý. No nicméně samozřejmě lidi, když se vrhneme dolů, tak samozřejmě můžete hodit like. Budu za to moc rád, když tady prostě bude třeba dejme 800 lajků jako vždycky. Bude to skvělý. Prostě hoďte tam like, je to zadarmo lidi. A samozřejmě pokud ještě neodebíráte ten kanál, tak to bude skvělý, když hodíte i odběr a nezapomeňte na ten zvoneček. Přece jenom prostě aspoň vás to vždycky upozorní, že třeba vyjde nový videjko tady z téhle mapy. Prostě kde ti to dám. Takže jdem se o to vrhnout lidi. Ještě tady samozřejmě se je vykopem, můžete si všimnout, když jsme v té kejvce. Tak ty party klikámo, ty jsou mega husí. Jak to tady prostě vypadá fakt jako kdybyste byli v nějaký kejvce, totální kejvce. Vypadá to fakt dobře. Jako musím se přiznat, jako ten level design tady mapy je opravdu superový, musím říct. Že se mi to strašně líbí. Jinak co tady máme dál? Miner stable za 16 000. Otevře se nám zase větší kejvka, máme rubínový orečka a major stone orečka a zase gold orečka nový. Ty krásu, ale 16 táců? To jako kde mám brát? To je úplně šílený, to jako abych se přiznal. Jako ještě budeme docela dost jako šetřit, abych se přiznal, no. Ale tak nevadí, ale nicméně máme tady jako tyhle ty gold orečka, takže ty nám dávají hodně, takže to můžeme krásně využít. Jinak já to tady teda nahoře teda seberu a půjdeme se teda kouknout nahoru. Já bych dneska chtěl samozřejmě upgradenout i náš baráček, ale hlavně, co bych chtěl dneska udělat, tak chtěl bych koupit konečně tu fishermanskou hatku, no prostě chápem se, prostě tu rybářskou stodolu, chápem se, prostě jednoduše. Takže dneska možná už i konečně budeme rybařit, protože, co jsem tak koukal, tak rybaření je celkem docela dost jednoduchý v té hře, takže doufám, že se na to těšíte. Ještě nejdřív, ale než se do toho vrhneme i úplně i na ten baráček, tak ještě chci udělat samozřejmě ten greenhouse. Ten je za 10,5 tisíce, kámo. Wow, už máme lidi konečně skleník. A za kolik? Za 18 táců. OK, a teďko reálně, abych se přiznal, tak nevím, jestli jsem ten skleník nekupoval už minule, protože teďko mi přijde, že jsem ho možná i viděl. To je jedno, nicméně, pokud jsme ho už měli minule, tak se omlouvám za to, protože mám takový dojem, že jsem ho možná i na konci kupoval, no nevadí. Ale máme teda skleník, musím říct, že vypadá fakt jako hezky. A zajímáme toho zajdu, jo. ty questy jsem teda pokoušel se udělat, takže žaludy mám, to je v pohodě. Takže zatím myslím si, že jako parádka, jako pohodička. Dobrý. Moc teda ten greenhouse mi teda nedává, to je trošičku jako jedna teda docela špatná věc, trošičku jsem očekával, že se nám to tam upgradene docela víc a dostaneme z toho více zase věcí, nějakých těch resourceů, že jo, klasika. Takže budu muset zase mu tady teda nahrávat nějaký resourcey tady krásně teďko v té kejvce, takže musíme to tady teďko zase proskoumávat všechno. Vůbec není problém, že jo, jako já s tím problémy nemám, když z jednou dostanete tady šestovek, že jo, nebo jo, šestovek dostávám, přesně jsem to doma typnul správně a dostal si to jenom typu, krásu, hustý. Má už to znám na spaměť asi, ty kráso. Dobrý, hele, dobrý je, že jakýž tady není full damage, protože kdyby tady byl full damage, tak by to bylo pěkně fuzí a hned bych doma dostal to, damage a takhle, takže díky bohu za to, že hezky to tady teďko vykopem, budu mít kolik, no přes 9000, takže si myslím, že úplně ideál. A pojďme se teda kouknout teda na ten barák, jo, nebo možná i na tu fishermanskou hatku, možná na tu rybaření bychom se mohli kouknout možná dřív ještě. Ještě teďko tady dám toto minovat, tak pojďme se na to vrhnout, hele. Máme 9400, sebereme nahoře dřevo, to nám taky dá strašně moc a koukne na ten barák, pak se koukne na to rybaření. Já vím, že vás vždycky furt neustále napínám s tím rybařením, to je šílený, ale dneska už bych to chtěl reálně udělat. Takže hele, tady to máme, jak by the way, tady máme ještě u ní teda taky quest, koukám. Co ona po mně teda chce, já vůbec, abych se přiznal, nevím, jo, chci ty acorny vlastně, ty žaludy, no dobře, takže ještě nemáme dostatek. Hele, lepší barák, ukaž to, wow, ty kráso, tak to je obří. Jak teď se to tady
vůbec jako nevyznám. Odkud jako budeme chodit nebo jak? Fakt nevím, ale otevřem si to. Tady máme teda naší veverku. Oh, it's amazing! Dobře, moving boxes. Dobře, máme tady evidentně asi... Počkej, invite friends as you continue to upgrade your house, jasně. Ok, moving boxes teda je další jako upgrade. A ono to tady teda dá jako pryč. Tady máme teda naší sovičku, Belu. Jasně, a můžeme jít tady odsuť, ok. Hele, vypadá to, že fakt jako ten barák jako je fakt hustý, teda fakt obří. Tak jako musím se přiznat, že vypadá fakt dobře. No nicméně, my jdeme teda na ty stromy nahoru. Přece jenom minule jsme to tady upgradenuli teda jako opravdu hodně. Takže můžeme to tady krásně upgradenout ještě víc. A šup, pokácej to. Možná nám dokonce i vyrostou ještě ty pomeranče, když než to pokácíme. No uvidíme. Nechám se překvapit, ty kráso, schválně. No ne, nerostou moc rychle teda, jako abych se přiznal. No, nevadí. Dobře, takže za to teda získáme prachy, jenom se teda podívat samozřejmě na to rybaření už konečně. Já už to konečně jdu splnit, lidi, ty vaše očekávání. A jak co máme tady? Furt stále se nám to nic nevodemklo, tak to je celkem škoda. Nevadí. Hele, rybaření bychom měli podle mě někde tamhle tím směrem. Ale tak ještě na to teda vyděláme aspoň nějaký prachy, když teda to tady jako hezky vyrostlo, že jo, přece jenom to musím využít. Rybaření je teda někde tady pode mnou, takže snad 7600 mi bude stačit. Já mám dojem, že to stojí 6 táců. Tak, už jsme teda tady, tady teda máme teda nějaký ty bejty, vidíte to tady sami. A já doufám, že nebudu muset něco nazbírat. 6 táců, tada, nice, takže, co se mi tady ukáže? Budu moc teda už konečně chytat něco? Vypadá to, že zatím ne. A já jsem se trošičku těšil, že dneska už konečně budeme rybařit. Za 6000 bigger fishes, počkej, takže měli by tady někde bejt, počkej, co se stane? Oh, ryba, 500! Oh, takže ono stačí, když takhle tý rybě to pošlu a ona se na to chytí a já dostanu 500, jo. Kámo, tak to je rychlý jak něvs, to je hodně dobrý, to vypadá fakt dobře. Takže takhle, když se mi budou ukazovat ryby, tak normálně prostě takhle budeme chytat a to je všechno. Jenom teda neukazují se teda moc, no, jako moc rychle se moc neukazují, tak to je docela jako docela špatný, celkem jsem čekal, že to bude rychlejší, no nevadí. Takže spíš asi půjdeme do mainu, prostě klasika. Mine je úplně takovej ten ideální společník na to, jak vydělat co nejvíc těch resourců, že jo? No a úplně jsem to zase i kompletně vymajnoval, můžete si všimnout, kolik mám zase peněz, lidi, to je úplně šílený. Přes skoro 10 000, jo, že už na to teďko budu mít 10 táců, až i vymajnuju ještě ten začátek. To je úplně šílený, jako fakt ten mine dává strašný prachy. Nebo možná těch 10 000 ani mít nebudu, no 9920, no dobře, no. Ok, nevadí, ale ok, pojďme se kouknout ještě na tu farmu. Pojďme se kouknout na farmu, mě by to reálně zajímalo, kolik třeba stojí ta farma dál. 18 táců, ok, tak to je velmi znepokojivé, teda jako abych se přiznal. O, počkej, my už tady máme ty rajčata. Ok, počkej, kolik dostanu za rajče? 400. Dobře, na ty rajčata jsem úplně kompletně zapomněl, že minule jsme teda ten skleník opravdu měli a jako musím říct, že ty rajčata se vyplatí. 400, to je docela parádička. Ale pojďme ale ještě nahoru teda zase udělat teda ty stromy. Potom půjdeme teda zase trošičku upgradenout zase fishing a budeme mít zase větší molo rybářský a bude to velmi dobré, si myslím, takže šup, toto posekej. Hele, 200 vždycky za to, že jenom seberete ty plodiny, to je docela jako hodně hustý, teda jako abych se přiznal. Takže nejdřív plodiny, tohleto, super, a plodiny, díky, tak. Pojďme teda sebrat teďko další dřevo, šup, už mám 14,5 tisíce, nebo uděláme spíš ten mine, jenom já půjdu asi do toho dolu, ty kráso, protože teďko budu mít dostatek peněz na to, abych udělal ten důl, a to bude hodně hustý. Já půjdu spíš na důl, lidi, já jdu na důl, protože to bude hodně hustý, já se na to těším, na ten důl, ale když počkej, já jsem na rybaření, sakra. Kolik to stojí? 6, o, tak to můžeme investovat úplně v pohodě. To úplně v pohodě. Již máme tady kraba. Krab má vztah. Dobře, ahoj. Dobře, můžu trackovat nějaký quest, jo. Help the crab mesh find his lobster pet. Jo, a to mi můžeš říct, že kde to sakra je. Help me search for me pet. She's one only in Sprock. Kámo, můžeš mi sakra říct, kde to je? Počkej, hint, jo. My pet was last seen leaving the farm area. Maybe if you had a barbecue with lobster related information, it would be useful. Cože? Cože mám sebrat? Lidi, já se v tom vůbec nevyznám. Nicméně evidentně někde kolem farmy to prej bude, jo. Takže měli bychom se asi nejspíš vrhnout teda na farmu. Jinak já bych si teda nachytal samozřejmě nějaký ryby. Čuš na to, ryby, který mají 600. Wow, to je docela hustý, teda jako. Ryby, který za 600, to je paráda teda. Čuš na to, prostě. You've caught so many fish at once, allow me fishes to grow and recover
in population. Jasně, že prej to nemáme chytat tak rychle, jasně, musíme teda vždycky chytat jenom nějakou určitou dobu. Zajímavý. Ok, tak dali jsme teda ten track u toho, nebo ne? Jo, dali jsme teda. Ok, help the crab master find his lobster pet. No to bude ještě zajímavý. To bude zajímavý, já jdu teda na tu farmu, no, nebo schválně zkusit sehnat nějak. Tak co na té farmě, máme tady teda něco, nebo ne? Schválně, počkej, já to tady jenom seberu, aby jsme to když tak tady měli jako udělaný, aby jsme tady všude viděli. A nevidím tady teda nikoho, tady máme teda ty rajčata, ale lobster pet lidi, a tady teda nevidím vůbec nikoho. Možná maximálně nepadá, jestli to nebude někde tady, jo, protože to by možná dávalo logiku, že by to mohlo být někde tady v té oblasti. Takže tady, počkej, tady to Fred's Challenge, houba, už má to v češtině vlastně, sakra, dobře, mám tady jenom nějaký poťáky, nic, lobster facts, hele, to možná bude ono, ty kráso, pojďme si to přečíst, schválně, co tam teda bude. Prej se to teda schovává někde na útesu nejradši, no tak tohle to bude hodně zajímavý, protože jako fakt teda reálně nevím, kde bys to teda mohlo schovávat, jako vůbec mi nic nenapadá, vůbec, ale jako, nebo tam dokonce bylo napsáno, že možná i v nějakých kejvkách by se to mohlo schovávat, jo, ale bylo těžko říct, že jo, protože to může být na celý mapě, jako může to být úplně totálně kdekoliv, že jo, já to furt nemůžu sbírat ty ryby boha, tak já se jdu kouknu ještě teda k tomu mainu, protože to je jediná možnost, která mě teďko napadá, protože, počkej, možná jestli nejde tady, jo, protože tam bylo napsáno, že to se rádo ještě schovává ve fresh water, jako v čerstvé vodičce, jo, čiže to je úplně hustý, třeba jestli to není někde tady, kámo, tady ani nevím o tomhle tom, že tady něco takovýhleho je, takovýhle údolí, to hustý, ale nic tady teda není, jo, to vůbec jako nic mi takovýho nenapadá, možná tady tohoto budeme řešit až někdy příště, protože vůbec mě jako nenapadá, kde by se to teda mohlo teda jako schovávat, no, nevadí, v tom případě teda půjdeme do dolu, já teda upgradenu doly, ještě jenom kouknu takhle sem, no nejde vůbec nic, dobře, upgradeneme teda doly, aby jsme mohli teda jít teda někam dál, protože tam bylo nějaký to velký TNTčko a mě by hrozně zajímalo, kolik budeme dostávat z těch rubínů, to bude jako velmi, velmi dobré, si myslím. Lidi, to je šílený, má tady v tom dole fakt dostávám strašný dardy peněz, čuž teda to mám najednou, z ničeho nic mám přes 20 tisíc, to je šílený, jako jsem strašně za to rád, že takhle to upgradeujeme neustále, to je šílený. Hele, takže miner stable za 16 tisíc, kámo, wow, wow, ukaž, to je obří, už tady dokonce i láva, wow, ok, tak pojďme to tady vymajnovat pomalu a jistě, postupně, tady se dostaneme teda někam dál, tady už máme teda ty rubíny, you can return to your fishing needs, jasně, už můžeme teda konečně rybařit, prej, 800 za to dostaneme, dobře, tak to je hodně hustý, a je tady toho opravdu hodně, těch rubínů, takže to můžeme krásně využít, dostaneme za to velký dardy, takže to bude skvělý, a hlavně teda ty goldy, ty jsem zatím teda nenašel, tam je dokonce kostlivec, kámo, ok, ok, zajímavý, dokonce tady teda někdo asi i umřel, ok, v tom případě můžeme se teda dostat i dál za 20 táců a odemknou se nám diamanty a invitujeme tady do této zóny, do tohohle ostrova Mining Bratry. Dobře, tak to bude docela fajn, Mining Brothers tady máčko invitnem, ale na to jsem teda osobně jako zvědavý, jako co potom oni mi dají teda za ten quest. Wow, ta láva vypadá taky hodně hustě v tom resource packu. No dobře, pojďme se teda vrhnout teda nahoru zase znova, já tady teda vymajnu zase ještě nějaký tyhle ty zbytky, co jsme tady se zase znova jako respavnuli a půjdeme zase něco upgradenout. Tak, doly jsem teda kompletně vybrakoval, takže pojďme se mrknout na něco dalšího. Máme teda 17 tisíc, takže bychom možná reálně i ten greenhouse mohli upgradenout. Přece jenom to 18 států, což není zase tak jako extra hrozný, takže, no, extra hrozný. Před chvilkou jsem se tady potácel úplně totálně, ale momentální chvíli teda jako máme docela dost peněz, takže bychom to upgradenout jako asi mohli, jo. Nedělalo by mi to nějaký asi velký problém. V tom případě pojďme to asi upgradenout, získáme teda tady další i cestičky. Takže, craft, nový zajíček. OK, čau, Joji se jmenuje, OK, můžeme teda trackovat nějaký quest a máme teda, co máme, 30 wheatů, 30 tomatoes a 30 pumpkinů, pozor, takže my už tady budeme mít i pumpkiny, ne, pumpkiny ještě nemáme, pumpkiny máme tady a my je teda konečně získáme za 18 tisíc, jasně, takže je docela zvláštní, že už mi dává tady quest na to, abych teda dával pumpkiny, ale vlastně ještě ani nemůžeme jako tady pěstovat, to je docela trošičku jako zvláštní, no, a tak nevadí. No dobře, když to teda takhle chtějí. Jinak teda víc jsme už teda nakopali teda víc než dost. Ona po mně chce 30, pak chce po mně 30 zase rajčat a 30 pumpkinů. No to budeme ještě dát hodně dlouho teda jako no. Ale aspoň za to získáme zase nějaký bonusy další, takže to bude docela hustý. Hele, aspoň teda ty rajčata, když jsme teda upgradeli, tak teda jich můžeme teďko dělat daleko víc. Vlastně 8 za vlastně stejnou dobu, vlastně když to tak vezmeme. Takže parádička. Mám zase 6 tisíc, takže ideál. Pojďme
se vrhnout teda asi nahoru, sebereme asi, nebo počkej, sebereme možná ryby, to bude možná jako jednodušší, koukneme se na nějaký upgrade zase toho rybaření tady a uvidíme, co a dál, protože teda jako teda nevím, ale ten quest od toho kraba teda asi jako zatím nesplníme, no. To se jako omlouvám, ale jako když se mi teda nikde neukazuje, tak jako nevím, jak bych to teda jako upgradeoval, nebo upgradeoval, jak bych to splnil, že jo. Kde mám rybičky? Tady je rybička a rybička, ještě potřebujeme rybičky. Kde máme rybičky? Holky, vzpamněte se, potřebuju coiny nebo resursy, kámo. Tady mi se tady nechce nic, no tak, tamhle rybička. Ok, ještě, tady je rybička. Dokud se mi neukáže, že nesmím, tak prostě tady budu chytat ryby, jo, protože to je jako velmi dobrý, jako co si budem, když takhle můžete jednoduše přijít k prachům, že jo. A, jak to, že jsem ji nechytil? Ještě, chytni tu rybu. Nebych asi musel být trošku blíž, to nevadí. Jak to, že to, jo dobře, už nemůžu, dobře, skvělý, ok, takže můžeme to upgradenout. Za 9000 mám, podle mě ne, jasně 11 táců, budeme tam mít deeper waters, korály a friendly kraby. Kde jsou krabíci, kámo, tady k tomu by se úplně totálně ideálně dál hodit crab rave, prostě totálně, úplně totálně crab rave, prostě mám tady krabíky, korály, kámo, ty jsou hustý a docela hustý vždycky, když vlezete do vody, tak máte najednou takovýhle blindness, to je docela trošku na prd mě přijde, no, nevadí. Ok, a deep waters, počkej, já můžu někam odcestovat? Jo, takhle, že já můžu lovit takhle, hustý, takže já můžu prostě normálně lovit i někde takhle jako dál, jo, jako od břehu, to je hustý teda, jako abych se přiznal. A jak teda koukám, tak už teda asi evidentně rybaření upgradeovat nemůžem, vidíte to sami, že prostě nemáme žádný další upgrade, takže rybaření jsme dodělali, nice, to jsem teda jako ani nečekal, že to takhle jako instantně takhle doděláme, jako fakt docela čumem. A zatím teda jako musím říct, že jsme zatím v polovině, jo lidi, jsme zatím v polovině jako upgradeování, že jsme ještě jako fakt jako daleko od konce. Docela hustý. No jsme. Tohoto kolik stojí? 7 táců, to není zas tak hrozný. Tady tohle tu teda Lily teda, nebo jak má se jmenuje? Jo, Little Lily, dobře. To ještě teda nemůžeme teda tady jako dodělat, protože nemáme dostatek furt těch podělaných žaludů. Takže budeme muset ještě asi mu tady teda jako nazbírat nějaký věci tady nahoře. Tady toto stále nemůžeme upgradeovat. To je docela jako špatný, že to nemůžeme takhle upgradeovat stále. Docela mi to jako štve, že to furt jako nejde, nefunguje to. A tak nevadí, hele, takhle to hezky uděláme, tak a můžeme tady pokácet zase tady za ten stromek. Tak, ok, já tady naberu nějaký ty resursy a podíváme se asi nejspíš teda na ten barák. Přece jenom z toho důvodu, že ten barák jako asi tam něco skrývá, že třeba se nám něco jako odemkne zase novýho. Nikdy nevíte, jo, jako dost by mě to zajímalo. Dost by mě to zajímalo, takže mrkneme se na to, ale budu muset ještě někde sebrat resursy, no. Tak jo, máme na to úplně totálně v pohodě peníze, nebo resursy. Já furt říkám, že prachy, ale nevadí. A tyhle ty krabice teda dáme do háje. Skvělý, krabice jsou teda ozia, ale teď to tady budeme muset asi nějak teda jako ještě namalovat, nebo nějak on to tam chce ještě upravit. Jasně, Little Lily se přesunula teda krásně tady nahoru, ale nechci nic říkat, ona už po mně nechce ty žaludy. To je trošku divný, ne? Jinak, yep, I have started unpacking, Little seems to have love, jasně, invitation stále bohužel nemůžem dát. Jasně, takže Lily se teda přesměrovala nahoru, ale nevím, jestli teda bude chtít zpátky teda zase znovu ty žaludy. Trošku jaký zajímavý, že najednou zničil nic, jako tam nemá to, že prostě dej mi žalud, že jo. To znělo fakt divně. Ale lidi, já myslím, že dneska bychom to mohli asi ukončit z toho důvodu, že nechci ten díl dělat nějaký extra dlouhý. Pokud se vám videjko líbilo, určitě like ho vždycky a příště budeme samozřejmě dál upgradeovat další věci. Myslím si, že se mrhneme zase na ten mine a uvidíme, co s tou farmou teda dokážeme potom udělat i s nějakýma různýma questama. Uvidíme. Nicméně to je všechno. Uvidíme se zatím. Čus.